Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne? Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůžeme se tady nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jí dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo, jo, jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Milí býce, já vás zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Přičemž si možná říkáte stejně jako ostatní, proč tu mám telefon. To proto, že tu dělám šenšu věžbu, kterou nemám jako kartičky. Musím si na ně nejdřív vydělat. Tak se pojďme podívat tady alespoň na internetu, jaká je věžba šenšu pro vás. Jak to? Mě to vlastně zaskočilo. Asi jedna rána, jeden šok. Já jsem si říkal, jak to přeskočit. Zaskočilo mě to. Asi vás něco zaskočí. Tak počkejte, to teda si musím dát pozor, jak to správně vyložit, nebo jak to správně přeložit, spíš takhle. Dejte mi chvilinku. Postižený těžkou a přetrvávající nemocí, nevidící vůli nebes. Cesta hromu je pro jednoho šokem. Systém je zdravý a tělo je zrelaxované. No, pokračujeme dál. Mnoho lidí má něco, k čemu přilpívá. Různé nápady, špatné lásky, nepochopení mezi jejich myslí a tělem. A ještě tady máme slovo, kterému nerozumím. Přesvědčení. Špatná přesvědčení, řekněme. A těkavé myšlenky. Jeden jediný úder je může vytrhnout. Je to jako těžká záclona, závěs, kterou z ničeho nic posuneme stranou a objeví se před námi záře nebo nový horizont. To je ale zajímavý. Je to, aby to popisoval celý můj uplynulý rok. No, konec konců jsem bík, ale řekněme, že v této jako věždbě je zejména šokující to, že to přichází skrz nemoc. Tak, a jako ostatním znamením, uvidíme, jaký smysl to ještě dá ve spojitosti s další jako kartou. Chodí mi stejně jako u ostatních číst ty věžby tentokrát a pak je jakoby vykládat. Něco ve smyslu, co je psáno, je dáno. Tak být sem v ladnu. Ve svatém grálu dva rytíři chrámu. Že mě to nepřekvapuje. Protože když jsem vykládal vodnářům, říkal jsem jim, že jim to závidím. A protože jim padla stejná karta. A přitom už v mém životě se něco podobného teď děje. A takže mě to nepřekvapuje, že to sem padá i pro bíky na leden. Ale pojďme si to přečíst. Pro mě je to i hodně léčivé to číst. Na obezděném nádvoří Šalamounova chrámu jedou dva templářští rytíři na jednom koni. Rytíř vzadu se natahuje dopředu a pokládá ruku na srdce svého bratra. Jedou podél moře, na němž se bude plavit do Sarasu loď grálu.
Obrázek na této kartě vychází z velké pečeti templářského řádu, na níž je zdůrazněna láska panující mezi bratry řádu. Templářská legenda praví, že původní zakladatelé Payne a Godfrey měli pouze jednoho koně a že se o něj dělili do té doby, než získali jiného. Přestože později byl tento výjev snižován, říkalo se, že jde o náznak sodomie mezi rytíři, a tady řeknu to samé, co u vodnářů a co dneska. Ve skutečnosti vycházel z pravidla, že bratři by měli sdílet všechen majetek, včetně oblečení, zbraní, koní, lože a potravin. Templářům nebylo dovoleno nic vlastnit a všechen svůj světský majetek odevzdali řádu, když do něj vstupovali. Více než v jakékoliv jiné vojenské organizaci do té doby záviseli bratři neustále jeden na druhém, nejen v bitvě, nýbrž i ve své každodenní existenci. Přestože šlo o důležitý aspekt ideálu rytířství vůbec, v praxi byl zřídka dodržován tak věrně, jako ho dodržovalo templářské bratrstvo. S kým nebo s čím sdílíš svůj život, je otázka grálu. Já než to dočtu, tak mi tady chodí k tomu říct, že to může být skutečně o sestěhování dvou rytířů k sobě, o sdílení toho, co se tu psalo, oblečení, zbraní, koní, lože, potravin, přiloženo do dnešních věcí, do dnešního jazyka, já nevím, oblečení, auta, postele, jídla, to, co běžně teď jako žijeme. Může jít taky o uzdravení bratrského nebo sesterského vztahu. Může jít o skutečné jakoby přátelství bez toho aspektu té sexuality. Je tam hluboká touha té duše potom něco takového prožít, něco takového mít a vlastně být si tomu tvoří prostor. Ve spojení s Shenshu věžbou je vidět, že to, co spojuje ty dva, je nemoc. Jeden už se cítí slabý, druhý se o něj stará a naopak. Může to být i naopak. Může to být, že oba se starají o sebe navzájem. Dávají si to, co tomu druhému chybí, podporují se. Význam této karty má dva aspekty. Na jedné straně má co dočinění s citovým přilnutím, přitažlivostí nebo bezpočtem podoplásky, jak ji lidské bytosti vůči sobě navzájem projevují. Na druhé straně zde jde o test a zkoušku, z níž plyne vyrovnanost a nakonec i důvěra. Protože to je i výzva spojit svůj život s někým, sdílet ho s někým takhle hodně, až intimně. Stejně jako se templářské bratrstvo naučilo sdílet svůj světský majetek, tak se též naučilo spoléhat na sebe navzájem i za těch nejzoufalejších okolností, což je tady podpořeno tou Shenshu věžbou. Význam tkvící v jádru této karty je proto božská jednota ducha a těla, touha s určitým cílem a vnitřní pravda, která tkví v podstatě všech lidských vztahů. Duchovní láska, lidská láska, důvěra, vize, splnění touhy. A ještě mi chodí dodat přes Shenshu věžbu, ze srdce býka, jako kdyby bylo vyrváno těkající myšlení, nesprávné záměry, něco, aby v tom byly víc čistě, aby v tom bylo víc ideálů než osobních tužeb a přání a úzkostí a nenaplněnosti. Pro býky to bude vzlet tady do těch výšin, do těch mraků. Bude to očištění od takové jakoby přízemnosti toho těla. Bude to víc o duchu. O duchu přátelství. O duchu. Jako ten rytíř klade tu ruku na srdce toho druhého. O spojení srdcí, mysli, životů, přestože ne těla. Tak takhle. Když tomu přidáme ještě věžbu pomocná ruka,
určitě vám to dává ještě hlubší smysl. A já se budu těšit příště.